Whoa.
Nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobytek. Co to je tohleto? Nemohl byste trošku slušně? Vezete lidi, ne dobytek. Zdravíčko. Thank you.
ráno. Thank you.
den. Dobrej, synáčku. Nazdárek. Ne, nemohl byste trošku tišně? Vezete lidi, ne to byte. Jeďte sakra rozumně, člověče.
Chcete mě to smažit? Dobré ráno.